Takže jo, v dnešním videu si rozebereme zápas Money in the Bank 2025, takže dejte like obrnečkem a my už jdeme na video. Takže jo, první zápas, kde byla Naomi, Alexa, Roxanne, Giulia, Ra a Stephanie, tak ten zápas mi přišel dost utahaný a moc se mi nelíbil. Takže to je asi všechno, vyhrála teda Naomi, což jsem předpovídal. Tak jo, druhý zápas byl Dominik Mysterio proti Octagonu juniorovi a předpovídal jsem, že vyhraje teda Mysterio, i když jsem mu to úplně nepřál. Takže ten zápas byl relativně dobrý, jako líbil se mi i jak byl zpracovaný, takže za mě dost kvalitní zápas. Tak jo, třetí zápas, kde byla vlastně Becky Lynch proti Liře, tak to bych řekl, že za mě taky dobrý zápas. Becky Lynch jsem to přál a i předpovídal jsem vlastně, že vyhraje, takže za mě dobrý zápas taky. Tak jo, čtvrtý zápas, kde byl Seth, Solo, Laking, Penta, Andrade, Elgarden. Tak to byl za mě úplně stejný jako ten první, taky utahaný zápas, prostě mě to nebavilo, takže za mě docela takový bídný zápas. Tady jsem to předpověděl špatně, ale nakonec vyhrál Seth, takže jo. Tak jo, a poslední asi u mě nejočekávanější zápas, John Cena a Logan Paul vs Cody a Jey Uso. Za mě dost očekávaný zápas a ještě hlavně taky jsem věřil tomu Codymu a Jeyovi, což je, jestli víte, tak to nakonec vyhráli, takže za mě asi nejlepší zápas večera. A celkově, když mě hodnotím Money in the Bank, tak tomu dám asi tak 8 až 9 bodů z 10. Za mě dost kvalitní Money in the Bank. Takže jo, dejte like odbrnečkem a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čau.